v letošním roce se nám daří opravdu dobře. Už ten loňský byl lepší. A obchod zatím jde jenom nahoru. Zatím se nám daří dobře. I díky té propagaci živnostníka roku. Lidi nás začali tak nějak více vnímat a říkají si, jo, tamhle ve Fričovicích někdo hospodaří, pojďme se tam podívat. No a to je, se spojí jedno s druhým a potom je tady máme zkusit naše produkty a produkty i našich lokálních spolupracovníků, zemědělců. No a to se potom pozná i na té tržbě, na té vyšší tržbě, která opravdu nám stále se daří minimálně držet na stejné úrovni jako loni. No, máme. Budeme se rozšiřovat i tento obchod náš, Regio Potraviny. Budeme rozšiřovat o jedno další prodejní místo. Budeme stavět sklad mimo tuto prodejnu, aby jsme mohli mít rozdělený sortiment brambory s zeleninou plus věci, které nemusí být tak chlazeny. A máme ještě v plánu jednu rekonstrukci obchodu naší filiálky v Lichnově, kde budeme dělat tento samý projekt, co máme tady ve Fričovicích. Těch obchodů by mohlo být víc, to mě na začátku napadlo, ale potom jsem v závěru vlastně došel k takovému poznání, že to funguje jenom proto, protože je to na farmě. Jo? Protože ten farmář, protože ten obchod je tady na farmě. My to tady na těch polích pěstujeme a přímo tady to i prodáváme. Sami lokálně nakupujeme a sami lokálně i prodáváme. A tím uzavíráme řetězec té lokální ekonomiky. Já právě si nejsem úplně jistý, že když přijedu do jiného regionu, kde postavím jenom nějakou krabici, kde budu prodávat, nakupovat a prodávat, jestli se náhodou nedostanu na tu samou hodnotu, která už v těch městech je, kde ty nějaké prodejny farmářské už fungují. Zemědělství řídí dotace. To dnes už ví každý. Protože když nebudete sdílet tuhle politiku dotací, tak se dostanete na okraj toho zemědělství a děláte, vlastně se jenom dřete, protože to nikdo neocení, jako, nebo neocení to ta unie celá, jo? Protože já té politice nemusím rozumět, jak to je s těmi dotacemi, já nevím. My jsme se snažili, my taky pobíráme dotaci, ale tenhle obchod jsme postavili bez dotací. A trvalo to déle, ale nejsme vázáni ničím, co bychom tady potom museli prodávat díky těm dotacím. No, ono vlastně tomu zviditelnění vděčíme hlavně tomuto obchodu. Do té doby jsme byli na té farmě schování a lidi třeba projížděli kolem, ani nevěděli. Tím, když jsme postavili takhle velký obchod a nabídli něco jiného, jo, něco většího, samoobsluhu regionálních potravin, jo, se svými značkami, tak jsme se najednou dostal, jsem se spole do obchodu. Já jsem vždycky pracoval na poli. Jsem oral, vláčel, sklízel brambory. No a najednou jsem v obchodě. Jo. Dělám s počítačem neustále. Jo. Znám tyhle ty problémy kolem účetních věcí, aby to vůbec prosperovalo, protože vždycky, když začnete dělat větší věc, tak se na vás nabalí hodně dalších věcí, které jste ani předtím nevěděl, že musíte dělat. Jo. Teď hold, zákony jsou takové, tak musíme všechno dodržet. No tak to všechno musíte prostě zvládat. Takže to vás jakoby zapojilo, že jsem se dostal z toho pole do obchodu, ale dělám to strašně rád. Já jako slovo business, já nemám to slovo rád, já si prostě představuji člověka, který chodí s kalkulačkou a jenom počítá, co se vyplatí, co se nevyplatí. Jo? Ale v zemědělství, v tom hospodaření, jak ho znám já, to tak nefunguje. Prostě musíte umět jí prodělat. Ze 3 let třeba vyděláte jenom jednou. A neznamená to, že hned s tím končím, protože se to nevyplatí. Hold, je to tak, příroda je příroda. Zemědělci jsou závislí prostě na počasí, tak to je. Bez marketingu opravdu v dnešní době nelze podnikat. Musíte být hodně známí pro širokou veřejnost, protože tyhle ty produkty farmářské jsou drahší. A nedovolí si je úplně každý. Není to pro jednu vesnici nebo malé okolí. Je to pro široký rádius. Takže bez marketingu to nešlo. Takže my jsme se spojili s jednou marketingovou společností, která už pro jednu farmu dělá. Na doporučení jsme se k tomu dostali. K ním teda.
a ti nám opravdu s tou svojí profesionalitou opravdu neskutečně pomohli, aby jsme šli nahoru a dostali se do toho širokého podvědomí.